víte, kdo to je? Nějaká ženská. Jak jako nějaká ženská? Teda Dana Klosová, ta modelka. Je, počkat, já ji znám. Její kariéra začala soutěží krásy roku 1966, což jí bylo... 21 let. Ano, děkuji, 21 let. A má manžela Elmara Klose, se kterým se potkala při filmovém festivalu. Pořád nic. Tato cestovala pracovně do zahraničí. Počkej, nebyla náhodou v Emirátech, Kuwaitu nebo Německu? Ano, byla. A známá je tím, že při přehlídkách měnila účesy. Nenatočili teďka oni nedávno nějaký krátký dokument? No jo, nechceme se na něj podívat? Já ho ještě nevěděla, takže klidně. Tak vedeš se, já ho najdu. Tak jo, pouštím. V srpnu roku 1968 byla Dana na natáčení se svým manželem Elmarem Klosem v Bratislavě. Tam je však postihla nemilá událost, a to sovětská okupace. A ráno jsme se probudili, pustili jsme rádio a teď jsme slyšeli, jako nevycházejte, střílí se, tanky jedou a takovýhle věci. A my jsme si naivně mysleli, že to je nějaká sci-fi hra, která se vysílá v tom rádiu. No ale prostě vyšli jsme, protože jsme bydleli na kolejích tehdy a šli jsme za rodičema do, který bydleli od Rukartan, celý ten filmový štáb. A teď jsme na té ulici viděli prostě tanky a byli jsme z toho úplně zoufalí, protože třeba jsme šli po hlavní ulici a najednou z toho tanku, na kterém seděli ruští vojáci, začali střílet ze samopalu. A takhle vedle nás, do asfaltového chodníku, jenom lítaly kulky, tak jsme zaběhli do průjezdu takového domu. Tam se počkali, ten tank povodil. Střelba nebylo to nejhorší, co je potkalo. Doma v táboře zůstal její 7měsíční syn Patrik. Dana se o něj velice bála. Ojeli prvním vlakem vypraveným z Bratislavy do Prahy. V Praze ale bylo vyhlášené stanné právo, takže jim bylo řečeno, že nesmí odejít. Přespali tedy u kamaráda a den na to odjeli do tábora pro Patrika. Armáda se naštěstí nezapojila, takže se všichni v pořádku vrátili po dvou dnech domů. Dana Klosová ukončila svoji kariéru ve svých 45 letech. Dnes se s jejím manželem užívají důchod, chodí na procházky, účastní se kulturních akcí a rádi se schází s přáteli. Já, Krištof Holub, Sofie Gregorová, Diana Ivaniuk a Přemysl Pilk bych jí moc rád poděkoval za její čas a že nám odvyprávila svůj příběh. Děkujeme.